Jestli můžu, tak samozřejmě my se budeme snažit využít síly Senátu jako takového. Mimochodem, Senátem už prošel jeden návrh na snížení DPH, aspoň na ty komodity, které jsou přijatelné i pro pravicové politiky, jako jsou knihy, zdravotní pomůcky. Já pevně věřím, že tento návrh v poslanecké sněmovně bude schválen, a to je snížení na 10% u těch komodit, o kterých jsem hovořil. A my máme dokonce i citace výroků pána Gazdíka, bývalého ministra kultury a dalších, pana Bárty, kteří hovořili, že by toto podpořili. Já jsem zvědavý, až se podívají do toho zrcadla pravdy, jestli to udělají nebo ne. A samozřejmě, že chceme další návrh dát v Senátu. My jsme tam uvažovali o variantě, že by samostatně šly poté léky a potraviny z jednoho prostého důvodu, protože právě to bylo komplikované dávat dohromady třeba s učebnicemi a s knihami. A je i tahle ta varianta, kdy Senát to vrátí sem. No, takže je to možné, že to vrátí i s touhletou změnou, to znamená snížení na těch 14%.